Do Asie v Trabantu, tak přesně o to se hodlají pokusit 3 čeští cestovatelé. Neobvyklá expedice vyrazila z Pražského Vyšehradu a čeká jí několik týdnů dlouhá cesta. Během ní má navštívit 12 zemí. Nadšenci tak chtějí bez vymožeností moderní doby zopakovat výkony českých předválečných cestovatelů. Trasa expedice povede na místa, kudy se v minulosti převáželo hedvábí. Chceme dojet nejvýchodnější bod té cesty je Samarkand v Uzbekistánu. Vlastně centrum hedvábní stezky, prostě perla hedvábní stezky. Cestovatelé se museli na cestu pečlivě připravovat a neobešlo se to bez potíží. Připravujeme se jako intenzivně půl roku. Nejhorší bylo sehnat všechny víza a povolení, protože od Iránu až po Rusko je potřeba mít vízum a občas bylo i pro to auto potřeba něco speciálního. Rozloučit se s výpravou přišli i známí a jak jinak než v Trabantech. Přijeli prostě kámoši a oslavíme to společně, aspoň ten začátek. A pojedeme Prahou a cestou se prostě odpojí, no. Budu klukům moc fandit, aby dobře dojeli zpátky. Já si teda jako myslím, že ta expedice je zajímavá věc, ale jako otázka je, jestli toto auto vydrží, no. Sami cestovatelé však svému autu důvěřují. Po té renovaci snad si myslíme, že pokud to něco nevydrží, tak Trabant to nebude. Pokud proběhne vše podle plánu, měli by se cestovatelé vrátit asi za 2 měsíce. Krištof Benony, televize Prima.